Dobrý den. Ve vesmírné technice se dnes podíváme na vybrané lety rakety Redstone MRLV, které měly vztah k testování záchranné věžičky pro kabiny kosmické lodě Mercury. Jak uvidíme, průběh testů se nakonec velmi lišil od původních plánů. A to nejenom časovým harmonogramem, ale i skladbou startů. Mise označená jako MR1, tedy první let kabiny Mercury na raketě Redstone MRLV, se měla uskutečnit již v říjnu 1959. Nakonec však sklouzla až na konec roku 1960. Odkladů bylo mnoho, stejně jako důvodů. O tom jsme se sice stručně, ale pro naše potřeby dostatečně zmínili v minulém díle vesmírné techniky. Například 9. října 1960 odpočet doběhl do času 22 minut před vzletem. Byl však automaticky přerušen kvůli selhání kontroly reaktivního systému na kabině Mercury. Nové zhodnocení připravenosti sestavy si vyžádalo další měsíc prací a posunutí startu až na 7. listopad. Při předstartovní přípravě ale došlo ke skokovému poklesu tlaku v rozvodu hélia ze 108 na 24 kilopaskalů a start byl opět zrušen. Bylo třeba sejmout kabinu Mercury z rakety a demontovat tepelný štít pro umožnění přístupu techniků k problematické části. Nakonec muselo dojít k výměně héliového pojistného ventilu a toroidní nádrže peroxidu vodíku. Novým termínem startu mise MR1, tentokrát již finálním, byl 21. listopad 1960. Cílem bylo společně ověřit a kvalifikovat sestavu rakety Redstone MRLV a kabiny Mercury při parabolickém letu. Plánováno bylo dosažení maximálně rychlosti 6 machů, 5minutového stavu mikrogravitace a maximálního přetížení 11G při návratu. Kvalifikovány měly být také kritické systémy kabiny Mercury, tedy systém automatické stabilizace a orientace a reaktivní systém. Velmi důležité bylo zkoušení nového systému detekce problémů a přerušení letu. Ten byl při misi MR1 nastaven do otevřeného módu. Byl tak schopen vydat signál o potřebě nouzového přerušení letu, ale ten se cíleně nevykonal. Bylo to z toho důvodu, aby případný falešný signál předčasně neukončil let. Součástí mise MR1 bylo také prověření všech postupů týkajících se pozemního personálu a činností při startu, sledování letu a vyhledávání kabiny po přistání do oceánu. Poprvé bylo také plně obsazeno řídící středisko letu, umístěné na Cape Canaveral v budově 1385. Pro pozdější potřeby programu Gemini a zejména pro program Apollo bylo zbudováno větší řídící středisko v Houstonu. Z výčtu úkolů vás možná nyní zarazilo, proč vůbec o prvním letu rakety Redstone MRLV mluvíme, když součástí nebylo testování záchranné věžičky. Ta měla být pouze rutinně odhozena. Plány jsou jedna věc. Skutečný průběh událostí se jimi však ne vždy řídí. Technický tým si do odpočtu prosadil delší pauzu pro případné řešení problémů, které by mohly nastat a byly operativně řešitelné. A byl to prozíravý krok, protože bylo nutné téměř hodinu odstraňovat únik z rozvodu peroxidu vodíku. Start byl naplánován na 8:59 ráno místního času. A opravdu k němu došlo. A raketa Redstone MRLV se vznesla ze vzletové rampy číslo 5 na kosmodromu Canaveral. Monitorovací přístroje z telemetrie ihned zaznamenaly, že něco není v pořádku. Všimli si toho také technici z nedalekého bunkru, kteří sledovali start bezpečně pomocí periskopů. V oblaku dýmu viděli, jak se raketa vznesla pouze kousek nad betonovou plochu a s lehkým rozkolísáním dosedla zpět. S hrůzou v očích očekávali mohutný výbuch. Přece jenom mnoho z nich bylo přítomno testování prvních velkých balistických raket a těch selhaly vysoké desítky. V
případě rakety Redstone MRLV a mise MR1 však tato situace nenastala. I hned po dosednutí rakety zpět na rampu se ale ozval nečekaný rámus. Aktivovaly se motory záchranné věžičky, která odletěla pryč od rakety. Ale pozor, bez kabiny Mercury. Věžička dosáhla výšky 1,2 km a dopadla necelých 370 metrů od vzletové rampy. 3 sekundy po aktivaci věžičky byl z vrcholu kabiny Mercury vystřelen vytahovací padák, následován hlavním padákem a také záložním padákem, které volně visely podél těla rakety. Situace byla velmi kritická. Na startovní rampě v nestabilní poloze stála raketa Redstone MRLV plná pohonných látek, odjištěných pyrotechnických prvků a svazků brzdících motorů kabiny Mercury. Navíc, pokud by se padáky plně rozbalily a začalo foukat, mohly také raketu převrátit. Vše uvedené zabraňovalo bezpečnému přiblížení pozemního personálu k zajištění rakety. Odborníci z řídícího střediska ihned začali přicházet s různě realistickými scénáři, včetně střelby z pušky do pláště rakety s cílem prostřelit nádrže a snížit v nich tlak. Nakonec rozhodl letový ředitel Christopher Kraft, který pronesl legendární větu: jestliže nevíte, co dělat, nedělejte nic. To je první pravidlo řídícího letu. A protože předpověď počasí neočekávala silný vítr, tak se nakonec opravdu čekalo. Zejména na vybití palubních akumulátorů a tím pádem deaktivaci pyrotechnických prvků a také částečné odpaření kapalného kyslíku z nádrže. O den později se tým dobrovolníků pod vedením Waltera Burkeho vypravil k raketě a provedl první obhlídku stavu rakety zblízka. Postupně došlo k vypaření veškerého kyslíku a dusíku v nádržích. Etanol a peroxid vodíku byly následně odčerpány. V následujících dnech pak již bezpečně k raketě přistoupil vyšetřovací tým. Co se tedy 21. listopadu 1960 stalo? Pro nalezení příčiny je třeba se podívat do spodní části rakety Redstone MRLV, kde je spojena se vzletovým stolem. Na stabilizační ploše číslo 2 je dvojice konektorů zajišťujících spojení rakety s pozemním systémem dodávky elektrické energie a povelových linek. Nejprve se má rozpojit 60-kolíkový datový konektor a následně 4-kolíkový silový. Po udělení povelu ke vzletu mise MR1 raketový motor naběhl v pořádku. O žádná celá 6 desetin sekundy později se raketa Redstone MRLV vznesla. Bohužel při přípravě vzletové rampy byl použit povelový kabel běžně užívaný při startech balistických raket PGM-11 Redstone. Ten byl však delší než ten určený pro Redstone MRLV. O tom se ale vědělo a pomocí svorek byl zkrácen. Bylo to opatření nedostatečné. 9 milisekund po vzletu rakety se rozpojil konektor silové linky, následovaný po 29 milisekundách konektorem povelové linky. K rozpojení konektorů tak došlo v opačném pořadí. To pochopitelně nebylo očekávané a vedlo to k chybovému stavu. 152 milisekund po vzletu tak byl iniciován povel k vypnutí raketového motoru a o 23 milisekund později aktivována záchranná věžička. Po další půl sekundě byl již tlak ve spalovací komoře raketového motoru na nule. Raketa Redstone MRLV vystoupala pouze do výšky 9,7 cm, tedy necelých 4 palců. Proto se někdy mise MR1 označuje jako 4-palcový let. Protože průběh událostí se pro část systému jevil jako normální, tak program pokračoval podle toho. Myslel si, že vzlet proběhl nominálně. Proto odhodil záchrannou věžičku, která v této fázi letu již není potřeba. Čekalo se na snížení zrychlení pod žádná celá 15G,
což při normálním průběhu letů mělo zabránit nárazu rakety do kabiny. Protože ale v případě mise MR-1 stála raketa stále na povrchu Země, tak na ní působila tíže 1G a tento systém se tak neaktivoval. Na druhou stranu tlakoměry zaznamenaly vysoký okolní tlak. To vyhodnotili tak, že je kabina již v hustých vrstvách atmosféry ve výšce 3 km a méně. Proto byl 3,1 sekundy po vzletu vyslán povel k aktivaci padákového systému. Může se nyní zdát, že nic nefungovalo jak mělo a mise MR-1 byla velkým průšvihem. Ve skutečnosti to opravdu bylo velké selhání a zklamání. Je však třeba připomenout, že systém automatického nouzového přerušení letu pracoval správně, protože byl cíleně v módu, kdy nemohl iniciovat záchranný systém, tak nebyla kabina Mercury odnesena do bezpečí. Ale všechny povely byly vyslány ve správném čase a systém by tedy zafungoval. Vyšetřování neúspěchu mise MR-1 bylo poměrně rychlé. Byla přijata potřebná opatření, aby se situace neopakovala. Raketa byla pouze drobně poškozena ve své spodní části a byla přepravena do Huntsville ke kontrole a opravě k výrobci, armádní agentuře pro balistické střely a BMA. Brány závodu však už neopustila pro potřeby programu Mercury, ale putovala do muzea. Kabina kosmické lodi Mercury byla nepoškozená a byla použita pro opakovanou misi MR-1A. Ta se uskutečnila 19. prosince 1960. O dalších letech rakety Redstone MRLV si povíme příště. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 108 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Je zde také